řídí se přímo na nás. Ty p***a, já mám nový modní doplněk, co ti? Let's go. Tak a masíčko ulovené vezeme domů do kempu na opečení. Kámo, post a polovení one on one. Třeba lidi dneska nemají maturitu, tak podle mě strašně vypovídá jenom o tom, jak jsou lidi úplní zabednenci. Protože to, že máš nebo nemáš maturitu, tak je absolutně nevypovídající. O tom, jaký máš skill v týhle věci, jo. Prostě to, že máš maturitu, tak je akorát papír na to, že máš maturitu. A to je všechno prostě. Neznamená to vlastně vůbec nic. Ne! On to stíhal ujist? Bindi. Keby som po ňom mohol hodiť kvečko, tak ho zabijem prce ako, ale ja mám bindy prce ako úplne. Kúp. Nie! Okuliare moje! Rip. Jo, ja mám okuliare. Žábu na kávu, to je teraz ako jak to bude. Ja Dragon Lord kúpim bez debaty, ale tá zmrzinu hada mi niekto zaplatí, či nie? Alebo niekto mi zaplatí ten, komu som kúpila Dragon Roll, či Dragon Roll. Ani to vysloví, neviem. Dragon Roll. Dala ten koberec. Jej, dala do hlavy. Promiň. Jej, dala do stoleček trošičku. Ten ale můžete. Rozbil přece, ne, kdybych vám to neřekla, tak to přece nevíte. No ale tak... Tak já to beru zpátky, tak by to vlastně nikdo nevzal. A proč jsem to nesla v kabelce a rozbil? A to se samo nerozbije jen tak v kabelce, jako to není... Tak si kupte novej, ne? Nebo jako... Co je? Je to normální dneska, to je samej tady, vole, debil normálně. No tak prostě tak si koupím, ale víte, jak mě si koupím mrzí. Novou nebo něco, ne? Ale tak... víte, jak mě to... I prefer me to have a corporeal form of my own. Well, yes. Čo je? I may regain some of my connection to the network, piece by piece. Ne. Mě je to zlato. Díky, bráško. Hej, ty... To je nějaká paní. To není paní, ty vole, to je elf. Já nevím, prostě. Má dlouhý vlasy. Anaria Shola. Jak se poznali? Na Tinderi. Na Tinderi nebol. Na pokeci. V meste normálne. Dal som si inzerát, že hledám muža nízkeho vzrastu. Čiže si nechceš dojesť, čo? Čakal som, že budeš kajtovať. Ty vole, já jsem tak dobrý, kámo.
Já jsem tak dobrý. Jeden jsem minul, dobře, jeden. Škády jsou spodne. Lonka, ale a schody. OK, co teraz, co teraz? Chcem se zpítat. Prosím vás, nechcete něco povedať? Páně, ale ta mačka je prezo. Já vím, čo je ta mačka, ale tak nechcete něco povedať? On nám to povie. Krysi. Ta mačka patří do zoo, my si ji mohli zobrať. Odkedy jste toto povedali? Toto známe, máme dva sobe. My ju vlastníme. Aha, to je vaša? Áno. Volá sa Quixi. Tomu hovorím, ale on hovorí, že to je jeho. Hej. To nie je vaša mačka. Ja hovorím, a ja im poslám je zo zoologické zahrady, takže buďte tak láskali a vrátite. To je dement. Pretože mačka je tam naučená, a nie je tam naučená pol roka ani rok. Mám zavolať policajtov, že ste mačku ukradli? A toto, čo máte v rukách, je čo? Let's go! Let's go, kde jedem vpředu, jo? Vpředu jedem. Všechno naprosto v pohodě. Absolutně žádná bouračka, jo? Ne! Ne! Kámen, pozor. Všechno v pořádku, jo? Ne! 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 Dobrý. Všechno je podle plánu, jo? Všechno je čete podle plánu. Zatím nevidím. Nic se mi nás zastavilo. Ne, pomoc! Kamo ta hra? Si ze mě fakt normálně dělá prdel, tyjo. Teraz jaký vypínáčky dostal? I need help, I'm horing!